Hezký podvečer z Karlových Varů. Vítám vás u speciálního vydání Událostí v regionech. Dnes od hotelu Termál. Úvodní část je pro diváky z celého Česka. Následně se studia v Brně a Ostravě odpojí a budou mít své vlastní regionální vysílání. Západočeský region, konkrétně tedy Karlovarský kraj, je dalším zastavením, které je součástí prázdninového putování České televize. Každý pátek jezdíme blíž k vám, našim divákům, a to v rámci nového zpravodajského speciálu na podporu cestovního ruchu v České republice. Česká televize vysílá z Karlovarska už od rána, zve do zajímavých lokalit, do zdejších měst a obcí, k místním památkám anebo i do Krušných hor a zjišťuje, jak se koronavirová krize odrazila v návštěvnosti regionu a jak v něm ovlivnila podnikání, které je spojené s cestovním ruchem a taky jak se daří turismu teď po rozvolnění většiny vládních opatření. Právě dnes měli Karlovy Vary vítat filmový festival. Kvůli COVID-19 byl ale letošní ročník zrušen.